My friends, vítejte u další části zpět na hru Spawn. Minule jsme se dostali až do vesmíru, teda ještě ne. Takže vyvinuli jsme toto a jak vidíte, umí to létat. Je to strašně fantastické, pojďte se na to. Uí. Tady vidíte, máme spoustu věcí, teď je to hra prakticky simulátor, vesmírný simulátor, takže tady máte tady spoustu různých předmětů, pojďte se na to, kolik jich je. Ale tady máme příchozí signál, máme nějakou zprávu, kterou si určitě vyslechneme. Já to nevím, za výbornou práci, dva žoldi, jsem... Ne, neřídili jsme kosmickou loď. Ano, když nás druhé celá populace, druhů, kasi, no právě, ty X-21. Co na to chce získat kapitánský oznak? Samozřejmě. Takže. Máme za úkol proletět tady těmi sedmi koulemi nad našimi městy. A byli všichni strašně šťastní, že jsme tak dobrý. Sakra vedle. Ups. Musí dávat tak nízko. Ach jo, nemohl jí dát ve do stejné výšky, ne, musel jí dát níž. No tak. Tak. Takže víte, najednou jsme strašně mobilní. Máme neskutečnou rychlost, která nám chyběla v celé hře prakticky. Od buněčné až po tuto fázi nám chyběla taková rychlost. Je to. Mám to. Když by teda takhle, tady bude zaskapěn, co vidu. Takže co je mým dalším úkolem? Ano, protože jsme nás schopni si bez komu nerostné zvíře, které budete... Že mi ve sporepedy o jednom z našich vlastních zvířat byly poškozeny ve stejné doby. Nevadí. Překlad někdy trochu hapruje. Kdy to zvíře začalo vykazovat jisté zvláštní příznaky. Potřebujeme se to zvíře prozkoumat, abych... Dobře. Takže. Mám tady detektor. Toto je mimochodem radar, který nám takhle ukazuje, kam máme letět. Tady vidíte ten směr, tady těch kruhů, tak tam vám ukazuje. To je detektor, který můžeme skenovat různé věci do naší sportpedie. Tak. Co? Takže co už to tady nedoškaví. Hrom! Informace, které poskytoval váš výzkum, jsou celkem cené. Jenom teď jasné, že se o tomto můžeme dozvědět víc. Vaše lidé u našecím paprskem. Jasně, vám to vysvětlím sám. Takže u našecí paprsek můžeme brát věci z planety, a to nejenom zvířata, ale dokonce i stromy. Takže víte, že to je opravdu velice úžasné. Jinak musíme brát samozřejmě tady ty. Tady to je, jo? 100%. Co mám brát? A nic není. Jak víte, můžeme s ním dokonce i házet, což je velice, velice inteligentní. Nemáme to, já myslím, že to mám sebrat tam ty. Nemám sebrat, co mám sebrat? Mám sebrat tu kytku? Je. Jo, to jsem měl přesně sebrat. Jo, sebral jsem správný exemplář. Tak mám ho vyložit ve městě. Teď pozor, teď musíme dávat pozor, musíme ho jemně snést dolů. Ne, že ho tam hodíme, protože to by umřel. Takže vezmeme ho do humvíře. Taky ve městě. Vynikající práce. Je jako žen věrem, který je schopen nemůže nechat se šířit, což by mohlo ohrozit celý náš ekosystém. Chceme to samozřejmě vyřešit s citem. Vypadali jsme naši ekosystém velmi praktickým minilaserem. Ano, takže máme minilaser. Jasně. Máme první zbraň, kterou můžeme takhle jednoduše přiletět. Je to už vedle. Je to už tak. A zničit. Další koukám docela daleko. Protože to ještě není taková zábava, ten začátek, to přijde až potom, ta pravá zábava. Opravdu. Myslím, že ten zničil tak 20 dalších, kterým vůbec zakažený nebyl, ale to nevadí. Zatím, to nebude vadit nikdy, nebojte se. Tak. Chválihodná práce, jasně. Ty pozor, naše věci vyvinuli, protože meziplanetární pohon. Takže tady vidíte obchod, který můžeme kupovat, máme 110 000 sporáčů. Meziplanetární pohon stojí 10 000, takže musíme koupit. Ještě jsme tady vidíte, že jsme zachytili zvláštní radiový signál, jsme zvané Aliále. Na oběžné dráze naší domovské hvězdy, aby se to prosoumali. Jak budíte, uchšu. Level up! Vzali jsme první odznak. Gratulujeme, s čestným vlastníkem odznaku a titulu kapitán. Takže jsem kapitán. A víte, co teď můžu udělat? Uj, můžu odletět z naší planety. Tak, a nyní se nacházíme v naší sluneční soustavě.
jménem Medeloe, se jmenuje naše hvězda. Tady vidíte, můžeme jednoduše třeba přiletět třeba na tuto hvězdu, planetu, to je planeta, to není hvězda. Můžeme na ní přiletět. Jo, víte, je to opravdu hodně horká planeta. Ano. Obrovsky se laguje z neznámých důvodů, nevadí. Můžeme z ní odletět, ale my musíme letět na Aliale. Myslím, že teď ještě nemůžeme oddálit víc, ale pak až oddálíme víc, tak teprve uvidíte sílu spor. Takže Aliale se máme letět a máme proskoumat, pořádně proskoumáme. Jdeme na to. Lodní radar začíná něco ukazovat. To je havarovaná kosmická loď. Vysílá zvláštní radiový signál. Pojďte blíž a místo havary proskoumejte pomocí detektoru. Jdeme na to. Detektor. Jdeme ji zdetekovat. Řadní také proskoumáme a... Mimozemšťané, ale žádné známky života. Vypadá to, že před smrtí namaloval nějakou tajemnou mapu. Počkat. Z zraku byl vypuštěn transportovací paprsek. Nějaké předměty se dostávají na palubu. Střely a meziplanetární pohon. Vypadá to, který vypadá, že mám v sobě naprogramované souřenice hvězd. To poškození vrku vypovídá o boji. To měl určitě někam doletět pro pomoc. Takže vidíte, že to je velice zajímavé. Mám opustit sluneční soustavu. A ano, sluneční soustavu. Takže teď konečně dostáváme naši sílu. Ne? Jo. Meziplanetární pohon z vraku reaguje na signály majáku nedaleké hvězdy, jejíž souřenice se shodují s těmi, které jsou uložené v jeho paměti. To musí být jejich domovská planeta. Možná, že stále potřebují pomoc. Tak a tady vidíte sílu spor. Toto, dámy a pánové, je galaxie spor. Pořádně normální, že? Každopádně, každá tady ta tečka, úplně každá, je hvězda, která má u sebe další planety, na které můžete zaletět, můžete je osídlit, můžete s nimi dělat cokoliv budete chtít. Každá z tady těch teček a tady jich je málo. Pojďte se na to, tady další spousta teček. Tady další. Každá planeta má kolem sebe. Každá hvězda má kolem sebe další planety. Úplně každá. Je to úžasné, je to neuvěřitelné, je to strašně rozlehlé. Tady ty čipky vám ukazují, kam máme letět, takže máme letět sem. Jdeme tam, mimochodem to ubírá energii, jakmile máme energii na nule, tak vybouchneme. A dostaneme zpátky na začátek. Takže Gretantona, ta máme letět. Tak samozřejmě. Lodní radar začíná něco ukazovat. Pozdě. Tyhle trosky musí být zbytky domovské kolonie mimo zemšenu z toho vraku. Proskoumání trosek může napovědět, co se tu odehrálo. Víte, jak to vypadá poměrně více zdevastovaně, než když my jsme bojovali v civilizační fázi, což musíme pořádně proskoumat. Detektor nic nenašel, ale zdá se, že jsme volili nějakou odpověď. Radar ukazuje jakousi aktivitu. Průzkum zřejmě aktivoval obrný systém kolonie. Tohle vypadá moc dobře. Počkat, příchozí spojení. Varování. Nezvaní hosté. Hrubeši. Všichni hrubeši narušitelé budou zničeni. Aplikování obranného kodexu hrubeši 999. Všichni nezvaní hrubeši budou zničeni. Varování. Všichni hrubeši narušitelé budou odstraněni. Takže máme tady boj. Nemáme tady boj, můžeme odletět. A slyšeli jste slovo. Slyšeli jste slovo, který jsem vypípával v jednom z mých předchozích partů ve fázi vývoje tvorů, možná si na to pamatujete. A to je hrubeši. Teď už o tomto slovo tady víte. Kdo to je? Co to je? To se nedozvíme zatím. Sebrali jsme koření, protože jsme přiletěli na domovskou planetu. Koření můžeme samozřejmě někde prodat, což je hlavní prakticky prostředek na získávání peněz, kromě získávání misí a plnění jejich. Mise dokončená, věděli jsme, že v galaxii nejsme sami. Stopy po vyhynulé civilizaci, nepřátelské bezpečnostní sondy a hrubeši.
Je zřejmé, že v našem průzkumu galaxie musíme pokračovat a připravit se na potenciální odpor. Budeme tedy muset založit kolonie, které budou našimi základami pro další operace. Naši vědci již pracují na rozebírání meziplanetárního pohonu, aby mohli okopírat jeho technologii. Taky jsme prošli objevené zřízení SETI, které zachytává známky inteligentního života v galaxii. Ty se zobrazují jako radiové signály nad zaměřenými hvězdami. Potřebujeme vás ukormit dle našeho vesmírného programu, kapitáne. Jde do toho. Potřebujeme rozšířit naše impérium a k tomu potřebujeme bohatství. Musíme budovat kolonie na našich planetách a začít tam těžit koření. Nabrali jsme pár dobrovolníků, kteří budou součástí kolonie a umístili jsme je do kolonizačního superbalíčku, který byl naložen mezi kolonizační nástroje vaší kosmické lodi. Naši astronomové pozorovali oblohu a nalezli obyvatelnou planetu. Vulibogus. OK, jak založím kolonii? Výborně, umístění kolonie hračka, já vám to vysvětlím. Rozhodně, lepšího typka, proto práci něco ženete. Takže jdeme na to, jdeme založit kolonii, tady my máme kolonizační superbalíček, který vlastně tu kolonii založí. Teď ještě vlastně nemáte volnost. A jakmile jich získáme, bude to naprosto legendární. Planety obíhající po zelených oběžných drahách jdou lépe terraformovat a kolonizovat než planety na červených nebo modrých drahách. To je taky důležité, takže červené, moc horko, jsou tady moc blízko. Modré, moc zima, to není modrá. Modré, moc zima, jsou moc daleko od hvězdy. Zelené jsou na ideální dráze. Ale třeba nemají dostatečnou atmosféru nebo tak něco. Kolonie mohou být založeny na jakékoliv planetě od neúrodných měsíců až po bujně kvetoucí oázy z Terraskore 3. Kolonie plné ovoce těží koření? Ne. Jo? Jo. Kolonie plné ovoce těží koření, se kterým lze obchodovat. Takže máme tady planetu Vulibogus. Tady to jsou gejzíry koření, na kterých jsme se také proletávali ve fázi vývoje tvorů, tak teď jsou konečně k něčemu. A to k získávání koření a jeho následném prodávání. Takže tady vidíte, kde to je vhodné a kde ne. Kolonie musí být umístěny blízko gejzíru koření a zkusím někde najít dva blízko sebe, abych je mohl terraformovat, abych je mohl nějak obsadit. Třeba se nepovede, tady to bude ano. Sem to vypustíme, teď uvidíte, jak to vypadá. Gratulujeme. Rozšířili jste své impérium. Produktivita každé kolonie je přímo úměrná její velikosti a její velikost omezuje Terraskore dané planety. Investujte do terraformace a poté budujte kolonie a přidávajte budovy. Tím získáte větší výnosy. Největší výnosy dokonce. Vulibogus, planeta Terraskore 0. Teď asi to vůbec nechápe, co se děje. A tady vidíte tu tečku. T1 znamená, že planeta je... Dá se na ní žít, ale není to jako ještě nic super. T2, lepší, T3, nejlepší. Vidíte tu tečku, takže tato planeta má, wow, meteorit. Tato planeta má malou atmosféru, aby se tady dalo nějak normálně žít, už na ní padají meteority, jak vidíte. Teplota je ideální, teplota je, au, zasáhla nás meteorit. Teplota je ideální, ale jak vidíte, prostě ta atmosféra zapříčuje toho, že tady je spoustu meteoritů, tady vidíte mimochodem to. Takový ochranný obal, aby jsme tady mohli být. Aby jsme mohli něco dýchat, protože tady samozřejmě ani není nic k dýchání, když tady je málo atmosféry. Každopádně tohle to jsme zvládli a máme se viděli tuto slavnostní novinu ve svém domovském světě, že máme první kolonii Vulibogus. Takže jdeme zpátky na XY-121. Tak, Lucasino Imperium. Nazbírali jste koření. Koření je ceněná komodita. Sbírejte ji při každé návštěvě kolonii a domovského světa. Ještě jednou, skvělá práce kapitáne, naše impérium bude jednoho dne vládnout galaxii. Budeme počítat s vašimi pravidelnými návštěvy této kolonie. Bude potřeba od vaše vyprodukované koření. Naši vědci plně vyvíjí nové technologie vylepšování Terraskore planet, které jednoho dne na naší koloniální planetě vylepší životní podmínky. Mezitím tu máme ale aktuální čas, že se pokračovat. I do to. Takže zachytili jsme vystání vyspělých bytostí v galaxii. Potřebujeme, abyste udělali průzkum a pokusili se nás za první kontakt. Na své lodi máme zařízení SETI, to vám je použijeme najít. Přijímat se tu nejvíc důležitou misi? A samozřejmě, jak s ním budu mluvit? Váš komunikátor s krátkým dosahem je vybaven univerzálním překladačem, který vám umožňuje komunikovat s kterýkoliv cizí rasou, kterou natrefíte. Komunikovat se někým můžete pouze, když se nachytíte v jeho slunečním soustavě. Paradajde, ty mi myslíš, že tady najdu. Jasně. A bude, kde se mám vrátit? Létání se začalo opotřebovávat, to je tady, vidět.
Podle potřeby se kvůli opravám a dobíjení lodi vracejte domů, nebo se spojte s řízením misí a dohodněte se naplnění jiných úkolů vesmírného programu. Myslím, že to mám. Jasně, jdeme na to. Takže teďko už můžeme nalézt si Imperium, navázat kontakt, ale to si nechám až na příští part. Takže ty jsme tak dokončili takovou úvodní část vesmírné fáze a teď se nám prakticky už dostává téměř volno. Už máme skoro téměř volnost, můžeme dělat prakticky teď už skoro cokoliv. Ale to až příště, tady vidíte jenom, že tamhle je cestí civilizace. Asi jenom tamhle, jak vidím. Nikde jinde to nefunguje. Mimochodem tady ten kruh, tak ten značí, v jakém okruhu můžeme létat ke hvězdám. Za něj už nemůžeme. Ale před něj můžeme. Dokonce tady je i jedna, takže příště poletíme na Prokos a navážeme náš první kontakt. Doufám, že se vám to těšíte, prozadíme Hejpanit a uvidíme se zítra u nějakého let's play, po případě u jiného gameplay videa.